Jen počkej, lidské vládě, my dva se dohodneme. Já chci teď hned váš rudý květ, tím splní se můj sen. Chci poznat květní tajemství. Znáto, tak jen s pravdou ven. Proč květ září a proč hřeje, květ získat Bohem sem. Jak ty židové tu, ve snech po dvou jdu, bez problému. Chci opravdu, jen uvěř mi, se naučit kouzla sousedů. Tak řekni, stojí to za pokus, že já, ten gigantopitekus, v tom velkém snu jdu do spolku s tebou lidským mládětem. Ale ten, kdo ví si rady, právo má na poklady. Mou touhu znáš, ty oheň máš, budem zářit nad světem hvězd. Jak židové a vládnout plamenu, jako ty je úkol můj. Jak magnificentní je můj plán, co já, gigantopitekus, mám. Sám dokážu, co znám od mužů. Jen ta jediná věc a staneme se všemocnými. Přines mi ten rudý květ a budem vládnout džungli. Ochráním tě a dám ti úplně všechno, co budeš chtít. Nemůžu. Nemůžeš nebo nechceš? Nemůžu. Uděláš to! Promiňte, je tu někdo?